Věřil byste, že na nádraží jsem rande ještě nikdy neměl? To taky není rande, pane doktore. Ty jsi měl být chlap a byl by klid. S tímhle tělem? Kdyby mi bylo 18. Jo, pane doktore, kdyby vám bylo 18. Chtělo by to lifting. Ako básnici čakají na zázrak. V sobotu o 16.30 na Jojke.